Já sem nepatřím. Tohle je léčebna pro blázny. Já nejsem blázen. Nemůžeme vás propustit, dokud o tom nerozhodnou lékaři. Cože? Šílený příběh lásky. Proč ses pojmenovalo Luna? Protože šílenec kouká na měsíc, jako by se ho ptal, jak se sem dolů dostal. O dvou geniálních bláznech. Protože to oba sdílíme, tak jsme jediní, kteří si rozumíme. Je to nádherné. Katie Holmes. Možná jsme opravdu vetřelci. A Luke Kirby. Nemůžou nás rozdělit. V romantickém filmu Neklidná mysl. V pondělí ve 20.15 na Joy Cinema.